Ne, paní Judy Hopkavá, nezatýkejte mě. What the fuck, boys? Zavolej Maynard Jamesky na stream, ale bych mohl udělat. A ten teďko má sklizeň zrovna vínovou, takže ty vole, já si myslím, že mě asi jako odmítne reálně. Jak ti bylo po druhý dávce? Čeho? Vakcíny? Já nejsem očkovaný. Já bych se nikdy nechal očkovat, vy jste se jako nechali naočkovat? Vy jste se posrali, ne? Podle mě žádný covid neexistuje za prvý. Za druhý. Doslova jsem viděl na YouTube video, jak cápku vytáhli s očkování čip, který Matěj sleduje Bill Gates. Kámo. A Ninja Speed hodil 200 korun, nerd Adam, ukáž. Top 10 DLC lepších než samotná hra. Let's go! V dnešní době většina hráčů bere DLC jako něco negativního. Existují však příklady, kdy takové DLC Season Pass je na hovno. Zadek i samotné hře. Ty vole, Diablo 2 Lord of Destruction, ale tak Diablo to není jako, to není DLC, protože tehdy kameny. Ještě ten termín neexistoval, když tohle vyšlo. Tehdy se tomu říkalo datadisk, protože vycházelo v krabičkách. Expansion pack možná ještě. Ale jako ty vole, já jsem si kupoval datadisky za mých mladých let. Až tak rok 2007, 8, 9 se tomu začalo říkat DLC a začalo se to prodávat normálně za in-game currency. Oblivion měl první DLC, jo, tam si mohl koupit za 5 euro nebo za nějaký eura ten armor na koně. To byla tehdy velká kauza. Tehdy to bylo, cože? Chceš mi říct, že do hry, za kterou jsem si koupil, si můžu ty vole koupit prostě oblek na koně místo toho, aby ty vole mi to normálně padnulo. To je kurva skandální! Tohle je slepá vývojová větev gamingu. Dneska Battle Pass, kde je 100 skinů každý 3 měsíce, nebo co, 3, 2, 2. No, tak tohle to jsem třeba nehrál, i když jsem hrál první Red Dead. Westernové GTA bychom určitě mohli označit za mistrovské dílo. Příběh samotného DLC pojednává o hlavním hrdinovi hlavní hry, který se snaží najít lék pro svou ženu a syna. Ti byli zasaženi záhadnou epidemií, kvůli které se lidé i zvířata proměňují v zombie. Do rukou se vám dostanou nové zbraně, nakosení zombí nebo i mýtických zvířat. Ty vole, já nevím, já jsem to nehrál, ale nemyslím si, že by to bylo lepší než základní hra. Ježíš, kde je Viktor, ty vole? Kdyby tady byl Viktor, tak napíše, tohle je naprostá pravda. Balada o teplým Tonym je 100% lepší než základní GTA 4. Ani jedno GTA není dobrý toho, jasně, samozřejmě. Hra, co prostě má 130 míčů, ty vole, kopií prodaný, ani jedna nemá šanci být dobrá. To série byla vždycky sračka, komerční propadák víceméně. Tohle bylo výborný DLCčko, i když bylo krátký, jak svině. Po dlouhé době se jednalo o kvalitní hororovou hru. Příběh se odehrává. Kurva, příští rok by už fakt mohli vydat tu Outlast 3, už je pomalu čas, protože dvojka vyšla 2017 na jaře. Jednička byla 2012 a tadyhle to bylo 2013 nějak na jaře, takže to je mezi tím je 5 let. A teďko jsou 4 roky už od vydání Outlast 2. Časově to tak nějak odpovídá ty mezery mezi dílama. Polský zaklínač je po právu korunován jako král RPG. Hra dělá zkrátka dobře naprosto všechno. Hoši, já nevím jak vy, ale po každý, co vidím ty vole zaklínače nebo ty DLCčka, už se nemůžu dočkat, až konečně vyjde ten Cyberpunk. Ty vole, já ti říkám, to bude totální strop. Tyhle lidi, co dělali tuhle hru, nemůžu prohloupit. Kámo, nemůžu se dočkat, ty vole. Celá lokace patří k těm nejhezčím, které jsme mohli v herní historii vidět. A příběh točící se kolem upíru vás prostě nenechá vypnout konzoli nebo PC. No, já bych tam dal určitě Warcraft 3, Frozen Throne, když se teda jako tam dávají datadisky. A možná Fear 1, Extraction Point, datáč byl skvělý. Tak Half-Life má epizody, Dark Souls 3 by tam mohla být, Ring City bylo výborný. Nebo respektive Bloodborne spíš, protože Bloodborne, to DLCčko, je fucking sweet. Kde je kurva Kingdom Come? Mně vyjede další můj klip z Radovanovy show. Už jenom stačí to mít takhle pauznutý a máš ty vole perfektní emote, Radovan Lulv. Ale ty vole, ty komentáře jsou top, protože tady borec, to mělo být vtipné a pod tím je 58 odpovědí. 58 na to mělo být vtipný, na 15-sekundový joke. Tyhle lidi reálně nemají žádnou sebeúctu. A já taky ne, takže to jdu pročíst. To mělo být vtipný? Je. Ne, není. Jestli tobě jo, tak jsi omezený jako oni. Tobě jo vtipný? Okej. Zajímavý slovosled, samozřejmě chybí mezera po čárce, už jako tady je jasně vidět, že ty vole jsme narazili na génia. Tak nám prosím popiš svůj humor, let's go! Můj humor tě nemusí zajímat, mám ten humor někde jinde.
Proto mi to nepřijde vtipný. A nemusím se za každou cenu smát, jen abych ti byl za dobře. 4 vykřičníky. Dle mého je to rasistický tečka. A za to 6 vykřičníků. Tak počkej, tak tečka nebo vykřičníky, more. Pán humor ostatních pičuje, ale svůj nepředvede. Chceš vtip? Otazník. A nebreč, že tomu tvému vtipu prostě nerozumím. To není moje chyba, asi jsi nudný. Tak je to rasistický? Nebo ten mu vtipu nerozumí? Co je tady dál? Kvůli tobě brečet. Ty jsi mi spíše k smíchu. Jde mi o to, že na ostatní pičuješ, ale když si máš ty předvést, akorát meleš hovna, co se týká tvé otázky. Ano, chci ho slyšet. Kurva, tohle, doslova tyhle dva, jestli na konci tady z toho komentářího threadu si to nerozdaj a nedomluvej si IRL prostě setkání, tak budu zklamaný a bude to ztráta času číst 58 komentářů. To byla řečnická otázka, ty kokos, ty vole, to je bůh. On ho džebejtnul na starou dobrou řečnickou otázku. A ne, pořád mi to nepřijde směšný. Asi nejste k smíchu, kluci. A mám to napsat po třetí? Když tak řekni, mám trpělivost. Ano, to jsem si všiml. Těch 58 komentářů tak nějak mluví samo za sebe. Třeba po desátý ti to dojde, otazník, vyřešení. Ty mi vůbec nerozumíš. Já chápu, že to asi není tvůj šálek čaje. Ale mě jde o to, že když druhá strana po tobě chce, aby si ukázal svůj humor, tak ti to najednou nejde. Mezitím, co nadávat na humor ostatních, ano. Ne, nerozumím, ale o tom je celá tato debata, nechápu, proč jich něco předvádět, komentáře jsou o to, abych napsal, jak to vidím. Ne asi. V tobě se pořád něco nelíbí, to už je po čtvrté. Pokračuj, do desítky nemáš daleko. Baiting. A znovu opakuji po páté. To není můj humor, pořvávat na někoho na ulici, tobě by se to určitě taky nelíbilo. Počkej, co? Ta pointa vtipu vůbec není, že bychom na kohokoliv řvali na ulici, jebe. Prostě se ti líbí humor Zdeňka trošky, za to se nemusíš stydět. To je zajímavý, jak ty víš, jaký humor se mi líbí. Nestydím se za nic, umíš i něco moudrého. S tebou si nepotřebuji psát moudře, s týpkem, co má účet, jak jen na to, aby trolil. Tak to je nejlepší, co jsem tady zatím četl. A to je vlastně i to nejsmutnější. Ty vole, frajer teď docela se rozjel. A protože nesouhlasím s rasistickým vtipem, tak se do mě obouváte. Prosím, pokračujte, já to snesu. Prostě, ne, proč? Ale udělám to. Obětuji se za YouTube komentáře a za protirasistický movement. Ale to není vtip. To je reálný zážitek, který je prostě vtipnej. Ne, není vtipnej. Pro mě není vtipnej. Je smutný, že to přijde normální. Já vím, jsem zlý člověk. Celou noc se budu modlit a prosit o odpuštění za to, že jsem se u tohoto videa smál. Promiň, měl jsi celou dobu pravdu a já jsem fakt špatný člověk. Vyhrál jsi, již se nebudu smát, smutný smiley face. Mělo a je. Očividně ti stačí málo k radosti. Rolled Omega Lul. To, že to tobě vtipné přijde, neznamená, že to vtipné není. Tak na to nekoukej a nekomentuj. Drž už pejču. Neříkej, co mám dělat. Mohu, když ty můžeš komentovat a prudit XD. Posluš si, já prudím, nenech se vysmát. A to jako proč? Jen protože tady každému vadí, že nezdílím stejný názor na tento urážející a rasistický vtípek? Vážně mi to vtipné nepřijde. Jestli to nelíbí, nekomentuj. Tečka. Tak smím jen pozitivní komentáře, jsi trapný, nechť si každý zapamatuje. Jedna věc je potřeba pro triumf zla, aby dobří lidé nic nedělali. Doslova, boys, kdyby tenhle cápek se neobětoval a nehodil 58 komentářů, že to je rasistický vtip, tak by Radovan přišel a řekl by něco dalšího na Romy. Tenhle ten cápek, můj hoši, by měl chránit naše hranice. Normálně by ho měl actual najmout Facebook na mazání prostě nevhodných komentářů o covidu. To je prostě, podle mě nevím, no, jako je to podivuhodné. Protože tady je Agredus Mental Breakdown, když se jenom nahrával nový Death Grips album. Ty vole, já nevím, no, ty lidi to prostě klipnou a vůbec nevědějí, co se tam děje zrovna. Ty vole, na co prostě nenarazím, jen tak total random. U klipíku, co mi vyskočí na hlavní stránce, to je absolutně kouzelný. Judy Hopkavá a Vojtí Craigazem, protože tady jasný post na Redditu, může mi to vysvětlit? Vás na něco zeptal. Co to je? Jsem strážnice Hopkavá a jsem tu, abych se vás na něco zeptal. Okej. Okay. Ne, paní Judy Hopkavá, nezatýkejte mě.
what the fuck, boj se, já si nejsem jistý, jestli tyhle animace jsou v pořádku. Jakmile vidím takovouhle animaci, tak je mi jasný, že to určitě není z toho filmu. Pravděpodobně to bude z nějaký stránky, která končí na 34. Udělám to i zadarmo. Kaš. Tak tobě to jebe. But why? Why would you do that? Jsem Fury a tohle je Cursed. Jsem Veep a tohle je Danová hra. Wof. Kdyby náhodou tohle Cursed video vyhrál, mě rád nechci seba u tebe na Víteček. Jo, to dělal Víteček, aha. Tadyhle ten... Úplně mi to sedí na ten styl humoru, protože on doslova furt spamoval tu Judy Hopkavou pastu v chatu. Proč lidi jako Afrazia, nebo holky, který prostě chodí s taškou, kde je prostě na Pride vlajce Agri, dělají ty největší vtipy, to mě fakt zajímalo, ty vole.